aby monitor ten úspěch, to by kudy teda zvedělo na sobě gala. Na představky koký kolej nevyhnou. Prosím vás do. Pěstných zavodníků studiu končený bych na 1 km. Kolejní doběkají očivíště do míních mety. Očivíště kolejné osoby, které běhnou na 5 km, vyběhnou kolejného kromzenia. Jestli chodí od našich zavodníků, to tady vstupuje zvetu. 17. pozícia naráže po pěstném okromzeniu Aťa Stavova. Kde jste je chvíli obecný pan prezident? Thank you.
kolejka jest 15. Thank you.
Bravo!
pan Tomasz Włodarczyk, 18.06. Dystrybutorów wodą.
Thank you.
Thank you.